Díky moc, že jste přišli. Dneska si popovídáme trochu o právu, popovídáme si trošku netypicky, protože to nebude taková klasická přednáška právníka a spíš se pustíme do toho, kde je ta hrana mezi právem a nějakým reálným světem a projdeme si nějaký typy a triky, prostě jak to funguje v praxi. Nefunguje mi prezentér, takže kdybyste se divili, tak já vždycky mávnu a půjdeme na další slide, jo? Takže mávám a jdem na další slide. Super. Můžem i tady? Tady asi nemůžem. OK, tak já udělám ještě malý tady. OK. Super. Tak jo. Na úvod menší disclaimer, jelikož se budeme bavit o tom, kde je přesně ta hrana mezi právem a nějakým reálným světem, tak počítám s tím, že jste tady všichni slušní lidi a že v podstatě nebudete ty věci, co budeme probírat, nějak extrémně zneužívat. Proč to říkám? Protože typicky to, jak ten systém funguje a jak máme nastavený právo, tak vlastně ty útočníci, hajzlíci, různí šmelináři, tak mají hroznou výhodu, protože mají prostě ten první krok, můžou to promyslet mnohem líp a ten systém, když se brání, tak vždycky je znevýhodněný. Dneska si trošku vyrovnáme hladiny a v podstatě i slušní lidé se dozvědí, co se dá dělat s právem a daněmi a vlastně co všechno můžete páchat a kde je ta hranice. Zároveň platí, že prostě vědět, jak věci fungují, není nezákonný. Projdeme si to postupně, to znamená od nějakých základních věcí až po nějaký takový punkovější věci, co se v praxi dějí. Můžeme další slide. První východisko. Z čeho vycházím a prostě takový obecný teze, co jsou skoro vždycky platný. Tak první je, že právo chodí pozdě. To je dobrý mít na paměti, protože zejména u veřejnosti, co se s právem nějak extra nesetkala, tak je to dost častá chyba, že mají pocit, OK, já na tohle mám práva, na tuhle reklamaci mám právo, tady mám právo, abych zůstal v nájmu, tady mám právo, aby mi někdo něco splnil. Typicky platí, že to právo chodí až krok po tom, co se stává realita. To znamená, že ono vás nechrání předem, ono vás chrání až po tom, co se to stalo a vždycky je tam hrozná časová prodleva. Další východisko je, že systém právní je extrémně volatilní. Je na to hezká ukázka, jmenuje se to Hungry Judge Effect. V podstatě v Izraeli zkoumali soudce, jak rozhodují před obědem a po obědě a zjistili, že zhruba ráno tak máte největší pravděpodobnost, že dostanete nějaký kladný verdikt a těsně před obědem se to limitně blížilo nule, protože prostě už všichni chtěli jít jíst. A zároveň prostě i v Čechách funguje něco jako dveřní právo, zejména v té správní části, když komunikujete s úřady, kam do jakých dveří vlezete, tak tam platí prostě pravidla těch konkrétních dveří. Takže zase další věc, co je dobrá vědět, že i když děláte věci správně, tak oni nemusí být správně, protože my nemáme jednoznačnou odpověď často na velmi podstatné věci. Takže je dobrý mít v povědomí, že cokoliv právního děláte a cokoliv stavíte, tak má to nějakou relativně velkou odchylku. Další věc, co je východisko, je lepší některé rizika vůbec neotevírat, než se je snažit predikovat a kontrolovat. A to souvisí právě s tím, že prostě právní systém je volatilní, nevíte, jak kdy kdo rozhodne, jak se kdy kdo vyspí. A často prostě třeba u finančáku je to dobře vidět. Jeden finančák vám něco vezme, jiný vám něco nevezme. A co to pro vás znamená, že někde prostě máte rozhodnutí hned a někde se musíte třeba soudit. Super. Projdeme si to teda od těch nejzákladnějších věcí až po ty složitější. První věc, co je dobrý, pokud cokoliv děláte s právem, tak přemýšlet o tom, kdo reálně drží asset. Kdo reálně má to, o co jde v tom konkrétním vztahu, peníze, nějaký plnění, kdo má tu věc u sebe, kdo kontroluje danou věc. Ne ten, kdo na ní má právo. Protože právě proto, že právo chodí pozdě,
tak je podstatný, kdo věc třeba drží u sebe. Řešili jsme úplně takový jednoduchý příklad, jestli historicky pro klienta, není to naše specializace, ale jenom prostě byl to spíš takový favor, nechával si předělávat motorku za hrozně moc peněz, velmi složitou, a reálně ten case nerozhodlo to, jestli tam byly právní vady, nebo jestli to předělání bylo správný nebo ne, ale rozhodlo to, kdo tu motorku měl zrovna u sebe, že ji měl u sebe ten člověk, co ji předělával, a tím pádem v tom vztahu prostě tahal za delší konec provazu, protože cokoliv jste by chtěli, tak jste museli jít k soudu. Takže v tomhle ohledu je strašně dobrý vědět, kdo drží konkrétní asset, a s tím se pojí právě krypto například, protože to je ten ultimátní asset, který když držíte, tak vlastně taháte za nejdelší konec provazu, protože ze všech nějakých majetků, ze všech statků, co máte, tak krypto je zrovna ten, co se vám dá vzít nejhůř. Co je dobrý si uvědomit, co vlastně znamená v našich podmínkách držet asset. Je to typicky buď, že jste zapsaný v nějakým rejstříku, to znamená, že jste zapsaný, že vlastníte nějakou firmu, nebo že vlastníte nějakou nemovitost, nebo ji fyzicky ovládáte, anebo máte nějaký konkrétní vztah, buď smluvní, anebo reálný. To znamená, třeba pokud držíte vaši firmu, tak často to je i o tom, že prostě máte se svými klienty nějaký vztah a vlastně ovládáte to, za kým ty klienti půjdou. Takže první věc, kontrolovat to, co vlastně držím, kdo drží daný majetek. OK, můžete. Tak a ještě jednou, prosím. Super, teď jsme na stejné vlně. Další věc, co se strašně málo využívá, vlastně to je apel, protože to je taková jako kolektivní moudrost. My tady máme něco jako zákon o svobodném přístupu k informacím, je tady už přes 20 let, a ten vám v podstatě říká, že každý z vás může se obrátit zdarma, až na nějaký výjimky, na státní orgány a požádat je o informace, které ty státní orgány mají. Je to něco, co vás strašně zvýhodňuje v tom, že vyrovnáváte informační asymetrii mezi váma a třeba finančákem, nebo mezi váma a finančním analytickým úřadem, nebo mezi váma a ČNB. Pokud ČNB, řekněme, má nějakou informaci, vy se můžete zeptat, ČNB vám ji musí poskytnout. Občas po vás budou chtít nějaký poplatek za to, občas vám řeknou, že tohle je zrovna ta hrana, třeba finančák často řekne, že už je to hrana, kdy se ptám na to, jak se reálně vedou interně věci. Nicméně obecně platí, že tohle je něco, co musí státní orgány poskytovat. A pokud si nejste jistý v nějaký věci, třeba když chcete kontrolovat riziko toho, jestli dostanete pokutu, tak vy se můžete zeptat, kolikrát, nevím, třeba Úřad pro ochranu osobních údajů pokutoval někoho za to, že neměl kuký lištu. A tohle je zase informace, která vám hrozně dobře pomůže v tom, když se budete rozhodovat, jestli chcete na svém webu kazit UX kuký lištou, jaká je asi pravděpodobnost, že za to dostanete pokutu. Takže tohle je další věc, co je dobrý umět. Další úplný základ, ke kterému podle mě časem skoro všichni, kdo nějaký majetek budou mít, dojdou, je právnická osoba. Hoši, můžete předsvakávat. Je to o tom, že v podstatě právnická osoba, co přinesla světu, je to, že můžete riskovat úplně všechno, aniž byste riskovali úplně všechno. To prostě jeden z největších vynálezů minulého tisíciletí, a v podstatě vám říká, že můžete oddělit svoje vejce do nějakého virtuálního košíku, kde jsme se všichni shodli, že to teda jako je nějaká osoba, i když žádná není, a budeme se tvářit, že ta osoba má majetek a může sama jednat, a pokud uděláte nějaký průser, tak je velmi dobře limitovaný právě na právnickou osobu. Takže pokud chcete něco hustlit, chcete něco punkovat a máte tam nějaký rizika toho, že vás to může osobně postihnout, tak právnická osoba je něco, co je úplný základ. To znamená, zejména pokud něco děláte v kryptu, tak dělat něco v kryptu, kromě nějakého správy svýho krypta na fyzickou osobu, nějaký jako složitější kryptopodnikání, tak je prostě extrémně rizikový. Právnická osoba je nějaký jako úplný základ, který musíte vědět, že na ní přenesete a bude to dělat někdo jiný. Můžeme další slide. Už se dostáváme k trošku komplexnějším věcem. Docela zajímavá věc, a zejména posledních nějakých roku a půl, myslím si, že s Ruskem a Ukrajinou se to hodně vyhrotilo, to je v podstatě
že lidi, co mají nějaký rozumný majetek, nevím, prostě nějakých jako od nižších stovek milionů výš, tak v podstatě je na trhu, vnímám docela zajímavý požadavek, a to být chudý miliardář. To znamená, já vlastně ty svoje peníze chci všechny mít a zároveň chci, aby nikdo jako věděl, že je mám, a vlastně nechci, aby mě nikdo mohl vzít, protože vlastně nemám já. Co je docela zajímavý koncept, tak je od nějakých rozumných peněz je rozdiverzifikovat svoje peníze mezi lidi. To znamená, jednu věc máte právnickou osobu, nicméně pokud se něco stane konkrétně vám, tak všechny právnické osoby, které vlastníte, tak to postihne. Druhá věc je diverzifikovat svoje majetky mezi lidi, a to tím způsobem, že vám zkrátka nějakou chodící živou peněženku udělá někdo jiný. Můžete mu půjčit, můžete mu nějaký peníze darovat, můžete mu je prostě svěřit. Je to něco, co není evidovaný, není na to vidět, a je to docela hezký model, kde aspoň část majetku můžete mít rozdiverzifikovaný mezi lidi, a pokud máte nějaký rozumný vztahy, to znamená, můžete těm lidem rozumně věřit, tak je to docela hezký model, jak vlastně vystoupit trochu z toho standardního modelu vlastnictví, který v systému máme, a mít nějakou alternativní variantu. Zároveň je to něco, co je anonymní, je to něco, kde máte úplně jiný druh kontroly nad majetkem než vždycky jindy. A co říkám, vždycky, když někdo touhle cestou jde, to znamená, začne svěřovat svoje peníze bez nějaký větší smluvní opory, hodně založený na důvěry nějakým třetím osobám, tak buďte ready ty peníze odepsat. To znamená, že budete mít nějaký procento lidí, který vám prostě ty vaše prostředky, kterým svěříte, nevrátí, a je to úplná součást toho, je to vlastně váš náklad za nějakou takovouhle strukturu chodících peněženek, to znamená nějakých lidí, kterým svěřujete svůj majetek. Můžeme na další slide. Tohle je za mě hrozně zajímavá věc. Je to model, kterým přemýšlí ruští oligarchové, když drží majetek, a je to o tom, my jsme v Čechách, vlastně ve vyspělém světě, hodně orientovaný na to, kdo drží majetek, kdo je zapsaný vlastník, kdo vlastně formálně je ten vlastník majetku. Zajímavý je, že když se podíváte na Gazprom a na všechny ruské firmy, tak tam vlastně není tolik podstatný, kdo drží ten majetek, tam je podstatný, kdo kontroluje tok. Můžete si to představit jako kohoutek, který máte u vás doma. My v Čechách jsme víc orientovaní na tom, komu patří ten kohoutek, co máte doma. V Rusku třeba, kde se jakoby jedna z mála věcí, co se tam dá inspirovat, tak jsou víc orientovaní na to, kdo ovládá tu vodu, co teče z toho kohoutku, a kdo ji může nasměrovat, jakým směrem. A je to spíš námět k přemýšlení, vlastně, že to, kdo je zapsaný formálně, není až tak podstatný, pokud dokážete nasměrovat kdykoliv tento kvod jiným směrem. Když se nad tím zamyslíte, mně je vlastně úplně jedno, komu patří vodovodní kohoutek v mém bytě, pokud tu vodu, co z něj teče, tak můžu kdykoliv ovládat já. A tohle je i zajímavé se zamyslet, co je vlastně vlastnictví firmy. Protože pokud vezmu nějakou firmu, co není tak velká jako ČES, ale vezmete nějakou firmu, kde jste víc hands-on, nějakou marketingovou agenturu nebo prostě něco v tomhle duchu, tak dobrý, tak někdo má to SROčko napsané na sobě, ale reálně, zejména v těch menších biznisech, to vlastnictví je daný víc tím, kdo má vztahy s klienty, kdo má vztahy s týmem, kdo má přístup účtu nebo k nějakým penězům, případně i penězům zvně. A v podstatě velké množství malých firem je postavených tak, že někdo je vlastní, ale často ten reálný vlastník, ten, kdo by takhle lusknul a mohl si založit vedle toho jinou entitu, tak je úplně někdo jiný. Takže za mě tohle je spíš námět přemýšlení, vlastně trochu switchnout mindset z toho, že ne všechno úplně musím vlastnit, když to dokážu reálně ovládat. Další věc, můžeme na další slide, je daňová, a v podstatě tohle je dobrých 70% toho, jak se optimalizují daně v Čechách, a to jsou výjimky z výjimek. Když si představíte daňový zákony v Čechách, tak ty jsou konstruovaný tak, že řekneme nějaký pravidlo,
OK, řekneme, to pravidlo je moc přísný, nebo tady je nějaká skupina, který se to nelíbí, tak uděláme z toho pravidla výjimku, pak zjistíme, že ta výjimka je moc široká, dopadá i na skupiny, který jsme původně nějakým způsobem osvobodit nechtěli, tak uděláme výjimku z výjimky a takhle jsou postaveny úplně komplet český daňový zákony. Co je nejtypičtější věc, je osvobození anebo přeceňování. Do přeceňování se nebudu pouštět. Když vezmu jenom osvobození, tak v podstatě zákonodárce řekne, no typicky, pokud máte nějaký příjem, tak z toho zaplaťte daň, ale tohle jsou případy, kdy z toho možná platit daň nemusíte, například prodej movitých věcí. No a dost často v praxi, když se optimalizuje, tak se prostě používají tyhle jednotlivá osvobození, například z prodeje movitých věcí nebo z prodeje firmy po časovém testu, tak se používají tak trochu jinak, než to zákonodárce původně zamýšlel, a používají se na situace, které zákonodárce úplně zákonitě nedomyslel, protože prostě když ten úředník píše zákon, tak on nevidí všechnu tu barevnost reálného světa. Takže tohle je něco, na čem stojí velké množství daňových optimalizací, je, že máte něco osvobozeného, nějaký konkrétní příjem, no a využíváte ho vlastně k nějakému přesunu majetku k sobě. Co je zase, na čem stojí vlastně největší damoklův meč všech daňově optimalizačních transakcí, je zneužití práva. To znamená, že ten stát vlastně si řekl, dobrý, tak jsem vytvořil situaci a systém, kde to funguje takhle a prostě je to tak složitý, že vždycky tam jsou díry a prostě i v Čechách se dá krypto zoptimalizovat na nulu legálně bez toho, aniž byste šli offshore, tak ve chvíli, kdy to je takhle, tak zákonodárce řekl, dobrý, tak já si k tomu ještě udělám ultimátní pravidlo nad to, a to je zneužití práva, a to funguje tak, že pokud vy budete něco dělat, co se týče daní, dosáhnete nějaký daňový optimalizace a uděláte to způsobem, sice zcela legálním, ale takovým, který já jsem nepředpokládal, když jsem psal ten zákon, tak já se k tomu nemůžu tvářit, jako kdybyste to neudělali, jako kdyby to neexistovalo a komplet vám to doměřit. To znamená, že v podstatě nějaký ty daňový optimalizační schémata potom stojí na nějakém příběhu, storytellingu a vysvětlování, jaké ekonomické důvody byly k té konkrétní transakci jiné, než že jsem dostal z hodnění na nějaké daňové. Další věc, můžeme další slide. Další věc, co je must have, pokud podnikáte už v nějaký, řekněme, nižší až střední škále, je holding. Je to v podstatě společnost, kde si můžete představit, že je to klidně klasický SROčko, který drží jinou společnost. To holding znamená, že to prostě drží a není tam nic navíc, je to úplně standardní společnost. Ono to s Babišem dostalo trošku jako takovou nic moc konotaci, ale je to úplně normální nástroj. A co vám umožňuje holding, pokud podnikáte, tak je prostě přesouvat peníze z firmy A do firmy B za nulový zdanění. A zároveň, co vám umožňuje holding, tak je mít trošku pevnější osvobození v případě, že prodáváte firmy, protože teďka, nevím, jestli jste zaznamenali nový daňový balíček, doteďka to bylo tak, že když držíte SROčko déle než 5 let, prodáte ho, tak nedaníte vůbec nic. Teďka, jelikož se to bude osekávat, tak takzvaný časový test se snížil jenom na 40 milionů, to znamená, pokud prodáte po 5 letech SROčko za víc než 40 milionů, tak co je na 40 milionů, daníte. Pokud si to samý uděláte v holdingu, tak ten časový test nemáte 5 let, ale 1 rok, a tohle omezení tam zrovna neplatí. To znamená, holding je v podstatě něco, co pokud podnikáte díl, máte nějaký rozumný výnosy, tak je must have se nad tím zamyslet, protože je to prostě tak vlastně dost levný a extrémně účinný nástroj, takže v Čechách je trochu smutný, že se to využívá až v nějakých jako vyšších kruzích, přitom to dává smysl u nějakého středního podnikání, takže tohle, pokud někdo podniká, to je něco, co podle mě zákonitě bude potřeba. Další takový myšlenkový test, můžeme na další slide, je, co je vlastně právní limitace a kde máte až ten konkrétní jako
ultimátní limit, tohle už nesmím. Protože typicky, pokud mluvíte s právníkem, tak vám řekne, jako co nesmíte, ale neřekne vás, co jako je reálně ta hrozba, pokud to uděláte. Protože v Čechách máme jako dvě věci, typicky, když to hodně zjednoduším, co nesmíme, a to je buď, že za to dostanu trest jako v rámci trestního stíhání, to znamená, že do sázky dávám svoji nějakou osobní svobodu, anebo jsem ve správním právu a tam typicky do sázky dávám nějaký konkrétní peníze. No a v tomhle je dobrý vždycky jít za hranu, to znamená, pokud mluvíte s právníkem nebo prostě pokud řešíte něco, co můžete, tak vždycky jděte ne do toho, co se nesmí, ale vždycky jděte do toho, co se stane, když to poruším. Protože tohle je úplně absurdní, že se tam tak ve většině diskuzí nedochází a velmi často dojdete k tomu, že se nestane nic moc, anebo že se stane to, že zaplatíte pokutu, která ale je vlastně, když to tak řeknu, nákladová položka, kterou jste schopný zacenit do toho vašeho rozhodovacího procesu a v podstatě říct, OK, hrozí mě ve 20% případů pokuta milion, tak nějaká jako očekávaná hodnota je, že 200 tisíc prostě ztratím na tomhle, pokud vydělám víc, tak mě to možná stojí za to. Zase, není to nabádání k tomu, abyste dělali prasárny, protože tímhle dojdete i k tomu, že můžete parkovat na přechodu, pokud na to máte peníze. Není to ten cíl, je to spíš, dám konkrétní příklad z praxe. Dejme tomu, zahájí vám daňovou kontrolu na krypto, vy jste krypto dělali od 2017, takže prostě tam máte bordel úplně jako všichni. Nutně, pokud jste tam něco dělali většího, tak tam máte prostě úplně enormní bordel. A teďka máte situaci, kdy máte ještě systém, kde ten úředník je tak extrémně volatilní, že vůbec netušíte, jak se rozhodne. Nedávno jsme řešili jednu daňovou kontrolu, kde prostě u toho byli tři úředníci a všichni měli jiný názor a v podstatě jsme čekali jenom, než se dohodnou mezi sebou. Tak v tomhle případu teďka přijdete a budete muset, nebo někdo, nějaký člen vaší rodiny bude muset podat svědeckou výpověď a může říct dvě věci. Může říct pravdu a můžete riskovat to, že prostě někdo to špatně pochopí a ta pravda je moc složitá a vlastně ta informační bariéra mezi váma a úředníkem je taková, že vlastně ji není schopný překonat, protože pokud vy jste hodně deep v kryptu a vysvětlujete něco strašně složitýho a paní je 55 a je ráda, že si zapne počítač, tak prostě jakoby jí to nevysvětlíte, i kdybyste chtěli sebe víc. A nebo můžete prostě neříct pravdu, no a pak tohle se přece nesmí. Lžete prostě na svědecký výpovědi před správním orgánem a tady je třeba zrovna ten konkrétní případ, kdy je dobrý se zamyslet. A co se stane? No stane se to, že riskuju, když se na to přijde 20 000 korun pokutu. Pokud vám jde o doměrek v nějakých milionech, tak je to úplný no-brainer. Je jako hrozný, že to říkám, ale takováhle zhruba je realita. Takže vědět, co riskujete, pokud něco riskujete. A vlastně velmi často dojdete k tomu, když jako pominu nějakou etickou rovinu, že to, co hlavně nechcete riskovat, je nějaká osobní svoboda a pokud je o peníze, tak ty se dají docela dobře spočítat. No a můžeme na další slide. Poslední slide, v zásadě tenhle slide, pokud nepochopíte, tak jsem s tím úplně v pohodě, protože je to jako hrozná pankovina, vlastně dost jsem uvažoval, jestli to říkat. Dost často se můžete zamyslet nad tím, co vlastně, jak to bylo se Schrödingerovou kočkou a jestli byla živá nebo mrtvá a jak je to se smlouvou, když je v šuplíku, jestli existuje nebo neexistuje a kdy začne existovat. Takže tohle je jenom takový jako hint na závěr. Pokud jste to nepochopili, tak je to úplně v pohodě, není to pro vás. Pokud jste to pochopili, tak s tím naložte, jak uznáte za vhodný. Tohle je všechno, co jsem chtěl říct. Někde tady ještě jsem měl úkol říct, že existuje Slido, takže možná budou otázky. Zároveň, co platí, tak hnedka nějak obratem po tom, co skončíme tady, tak mám campfire někde venku, kde typicky, už se to tak nějak ustálilo, bude možnost Q&A nějakého neformálního, který se nenatáčí tady na 6 kamer, takže kde se budete moct ptát na nějaké jako trošku blížší věci. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct. Díky moc za pozornost.